potřebuje brzo ta pružina. Na jednom podvozku je pružina, ta si myslím, že to potřeba namazat. Jo. Tak jde dobrá. V obě. To je zadní kolečko. Zadní vrže. Zadní potřeba promazat. Tak to není problém. Myslím, že teda. Já mám vzadu motorový olej, kdyby si chtěl. Já tam mám motor, mám taky motorový olej. To si můžu sám na mě. Kam budeš přistávat? Nevím, vůbec nevím, to rozsekám, to mi je pojasný. Já bych zkusil tady ten kraj kukuřice, no. Nějak jako na pádovku. Zpomal. Já se bojím, tě, já se trošku to přizvedni. Jo, dej to tam. Tamhle, tady je. Máš jo? Jo. Už ho vidím, už ho vidím. To je nádej, ne? Je celý. Je celý. Aha. A vyběhl celý kloben? No. Super, namotaná hezky kukuřice. Nic? To se nám nebylo. Takže řekni si, jo? Ty vole, to je taky takový autobus. Je. To podle těch výchylek to. Svárek 18. Pádovku, vebej jste vyzkoušej pádovku.
Tamhle. Tamhle v té koleji. Nádhera. Míšo. Tak tohle, tak upozorňuji, že to by se mi nepovedlo teda. To by se mi nepovedlo. Míško, teď mě bouchnul do hlavy s tím. Tak to by se mi nepovedlo. Ještě, že bych si tam dal ruku. Upozorňuji tě, vyhráváš přesto přistání. To už tady dlouho nebylo. Já jsem si tam fakt strčil jenom podvědomě ruku a dostal jsem jí tady. Ale to je přesně. Přesně do hlavy. Takže příští rok soutěžíš tam na přistání. To byla teda šlupka, Míško. No.
podvozkem. Jo, on se vytrhl jenom takhle. No tak to je super. No tak to je, vidíte. Jo, tadyhle. To se jenom vyrvalo tady ze šroubů. To je oprava během chvilky. A to je super. Okrát servo se trošku utrhlo. Klapky si vytisknu, ty tam nový, to je v pohodě, jenom prasky na pantech, tam nic není. To je dobrý, no, čekal jsem si, jak s tím jdeš pěkně a pak už mi to přišlo pomalý, no. To asi jako já, když s tím fláknu, vždycky s tím zpětem, no. Tam má strejda. Jeden poleť. Já taky bych mohl dát, ještě mám všem batmě, abych tu baterku mám ještě. Dám si tady heří, buchtu. Za půl hodiny musím jít domů. Ale tohle dáte. To je Míša koukáka, vidíš to? Tam má zásuvky, 4. Tak co chceš? Zásuvku hledá, kam to vede ten kabel?